10 let členství České republiky v Evropské unii. Takové bylo stěžejní téma letošní mezinárodní konference Evropská integrace 2014. 10 let unii hodnotím velmi dobře. A není to samozřejmě o těch ekonomických přínosech, protože bez pochyby jsme na tom velmi vydělali. Ale je to podle mě hlavně o tom, že teď jasně víme, kam patříme. A to, myslím si, je dneska obrovská hodnota, díky tomu, co se děje v Rusku, co se děje na Ukrajině, tak mít to pevné zakotvení v rámci západní střední Evropy má dneska prostě neocenitelnou hodnotu. Mezinárodní konferenci Evropská integrace 2014 po dvou letech opět uspořádala Katedra evropské integrace Ekonomické fakulty Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava. Jiná je zejména tím, že se nám podařilo získat daleko více účastníků pro konání tady této konference po dvou letech. Zřejmě je tady i motivace desetiletého výročí českého členství v Evropské unii a také naše katedra si připomíná 10 let své existence, takže v tom jsme po dvou letech trošku jiní. No a věřím, že i ten obsah bude o to pestřejší a podaří se nám dospět k nějakým závěrům, které ukáží, kterým směrem Evropská unie kráčí. Problematika vůbec integračních procesů a Evropy je záležitostí, která mnohdy i budí vášně, ale samozřejmě je to věc velmi důležitá, zásadní pro náš budoucí vývoj ekonomický, politický a další. A já jsem ráda, že se takováto akce může konat právě pod záštitou naší fakulty ve spolupráci s dalšími institucemi právě tady u nás v Ostravě. Během dvoudenního jednání zaznělo na konferenci v češtině, ale hlavně angličtině na 5 desítek příspěvků špičkových odborníků z celé Evropy. Tématy, kterými se budeme v rámci dílčích sekcí zabývat, jsou samozřejmě další aktuální témata, jako je prohlubování hospodářské a měnové unie, jako je otázka konkurenceschopnosti Evropské unie v podmínkách globalizované světové ekonomiky. Jsou to také otázky hospodářské, sociální a územní koheze, no a v neposlední řadě také otázky zahraničně politické a bezpečnostní. Každá konference, která vysvětluje, odhaluje problematiku, jak postupovat v Evropské unii, nesmí užitečná, a to jak pro náš region, tak pro celou Českou republiku.